Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska nás čeká žranice. Jak už jste z názvu poznali, tak dneska budeme žrát Ben & Jerry's. Jo? Teď vám ukážu speciálního hosta novýho. Nazdar. Takže to je deadliftový král Folha a jeho oblíbená věc je Ben & Jerry's. Takže je dneska trošku ve výhodě, ale doufám, že mu natrhnu prdel. Hele, dnešní trest vymýšlel Pavlis a je to zase fakt chuťovka. To nechceš prohrát. Kdo myslíš, že vyhraje Folho dneska? Já. OK. Peprní otázky ready, hoši, běžte si koupit zmrzliny. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am your innocent flesh. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Další žrací challenge, tentokrát Ben & Jerry's. To je Folhovo oblíbený, on to žere každý večer před spaním, jo, takže je trošku ve výhodě. Máme lichý počet, protože víc v mrazáku bohužel neměli, tak jednu schováme Pavlisovi, tu si může sníst potom po videu. Konečně jsem něco dostal. A vyber si, který chceš, tady to chceš, viď? Jo, cookies a vanila. Tak, máme každý dvě, do toho si prdneme nějaký otázky a kdo se dostane dál, vyhrál, kdo prohrál, sežere tady. Máme nějaký extra pálivý chili papričky, takže to je trest, jo, to sežere. Hlavou dolů. Hlavou dolů, jo, samozřejmě ve stojce, jo. Těšíš se na to, Folho, chceš vyhrát asi, ne? Já vyhraju, to bude hrát on. Ty vole. OK, tak hoši, puste se do toho. Je nejhorší, když to musíš žrát s takovou malou lžičkou. Já mu dám 2 opáčka náskok. Řekl bych, že to je jakoby z těch zmrzlin jedna nejlepších, jo, ale zase mám strach, aby mi chemici nepsali, vole, pičo, do komentářů, že tam jsou mý sladidla, vole, že to je záhuba lidstva, vole. Rekord mám 2 ty kýble Manhattanu. Jedna byla 1,4, jedna 1,3. Trvalo mi to hoďku. Ta první asi 10 minut, pak jsem to trochu tlačil, ale zvládl jsem to. Dokončil jsem sérii. Kámo, s ním bys asi nechtěl donat jíst. Ne, kamo. Hlavně, když si pamatuju naposled, jak jsme žrali sladký donaty, já jsem z toho měl záchvat cukrovej, ty vole, no 2 dny mi bylo blbě po těch donatech, ale fakt, to nechceš žrát. Tak doufám, že tohle bude trošku lepší. Tak hoši, jdeme na zpověď. Folho, prosím tě, řekni lidem také na začátek, jak ty ses vlastně dostal k tomu zvedat takovýhle rance na sumo mrtvý tah, protože ty jsi dělal vícekopé bojové umění, nekontaktní, že jo? Tricking. Takže řekni nám něco o tom trickingu, jak ses dostal k sumo, prostě to je hrozně zvláštní příběh. Tak já jsem nejdřív, že ten tricking jsem dělal víc let a potom jsem začal cvičit jenom to jakoby doplněk k tomu trickingu a jakoby i pro vzhled. A celkově to tělo funguje líp. A hned po prvním půlroce, co jsem chodil do posilky, tak mě hned začalo bavit se překonávat v něčem. Začalo to benchem, ale potom po 2 letech začaly mrtvý tah, dřev a podobně. A časem, jak jsem začal zjišťovat, že ten mrtvý tah mi jde líp než ostatní, tak jsem začal potom se na to specializovat a ostatní šlo dost stranou. Potom jsem naučil tu techniku, zjistil jsem, že sumo mi jde dobře, tak jsem netáhl i klasikou sumo, už jenom sumo. A tohle tak to vzniklo. A jak dlouho teda už, nebo jak dlouho jsi se věnoval tomu trickingu a jak dlouho třeba chodíš do toho fitka na bušit? Trickingu jsem se věnoval asi 10 let naplno a potom se to postupně přehouplo v to fitko. Nějakou dobu jsem to dělal, dá se říct, současně. A první mrtvý tah jsem zvedl před 10 lety.
to bylo sérka 4x4x80 kg. Měl jsem přepumpovaný záda asi týden. Ale bylo to s postavou přibližně to, co mám teď. To bylo tenkrát při 89 kg, takže to si pořád přibližně držím. A kilo po kilu to šlo nahoru. Vím, že první 200 jsem zvedl asi po roce a půl. Jo. Jinak hoši, víte, co vás spojuje? Vy oba jste byli vlastně v prvních dílech Deadlift Madnessu. Ty jsi byl, Hanzi, v prvním? A ty jsi byl v druhém, Folho. Je to tak? Takže chvilku po sobě, a to už je, hoši, rok 2016, takže to už je více jak 3 roky. Tak to začalo všechno. Každopádně, já musím to sumo ještě natrénovat. Někdo toho Folhu musí přece vypráskat. To není možné, aby nás tady všechny vyštípal. K tomu se dostaneme, máme tady nějaké zajímavé otázky, takže... Hele, trošku na to navážeme. Hoši, s kým byste nejradši šli do válek? Mám začít? Jo. Ale do válek. Já jsem takovej, že jako nebojím se prohrát a vždycky chci jít s těma nejlepšíma. Takže kdybych šel do Deadlift Madnessu, chtěl bych s Folhou. Kdybych šel do války, tak bych s Folhou nechtěl jít, protože vím, že třeba nějaký tlakový věci, že bych prostě ho přel. V deadliftu na něj prostě bezkonkurenčně nemám. Čau. A vydržíš chvilku? Jo, my to jenom dotočíme a pak hnedkom si je fotit. Hele. Takže na Deadlift Madness bych chtěl určitě Folhu, jo, protože překonat Deadlift Madness Folhu by byl prostě neskutečný prostě zářez, jo, protože to je prostě král deadliftu. Ale ve válkách bych jsem chtěl nějakýho open strongmana prostě. Nevím ani přesně koho, je mi to jedno, prostě hlavně ať je větší, vole, a silnější. Jo. Jako trojbojaři jsou taky dobrý, ale já bych chtěl víc do těch válek i strongmanský cviky, takže prostě vím, že... Komplexnějšího něco. Něco komplexnějšího, takže nějakýho open strongmana, prostě silného, velkého, jo, abych prostě měl pořádnou motivaci to pořádně překonávat, jo. Folho, a co ty? Já vím, že jsem ti tenkrát slíbil toho facelesse, a ten se k tomu vůbec nemá. Tak, teď mi čteš myšlenky, protože kdybych šel do dalšího Madnessu, tak určitě bych si přál nejvíc facelesse, protože ve všech válkách, co jsem viděl, tak v tom deadliftu měl asi nejvíc navrch, takže by to byla nejtěžší výzva. Takže určitě faceless. Ale... Třeba někdy. Tak a co se týče válek, jakoby? Tak nad tím jsem nepřemýšlel. Prostě šel bych do toho, co bys mi asi vybral. Tak to jsi srdcař. Další otázka. Proč tahat sumo? Honzo? Hele, existují třeba lidi, kterým prostě nesedí dřepy, tak si myslím, že pro tyhle lidi je to sumo jako dobrá volba, jo? Že mně třeba dřepy nesedí a když jsem vlastně minulý rok jel sumo, tak jsem vlastně dřepy skoro vůbec nejel. A přesto se mi ten tah zlepšil se mi tah sumo, ale zlepšily se mi vlastně i dřepy, jo. I když jsem celý rok ty dřepy nejel, tak jsem díky tomu sumu udřep prostě 315 vlastně na těch závodech, takže jo, je to taková dobrá varianta prostě místo těch dřepů, širokých, jako... No za mě je dobrý najít si to, zjistit si, jakou máš silnou stránku. A když je u mě silnější stránka sumo, tak toho využívám. A já věřím tomu, že kdo se naučí tu techniku a přijde na ní, tak pro hodně velkou většinu to sumo bude šikovnější a zvedne tím víc. Ale není to 100%. Takže z toho důvodu sumo dělám já. A taky si myslím, že to jde líp uregenerovat. Tak to určitě. A jako máte názor takový, že prostě ta klasika je taková jako víc prasácká, že tam nemusíš tu techniku tak drtit a u toho suma ji musíš fakt jako vypilovat, když chceš vytěžit maximum? Ale já si myslím, že právě, že jako na prasáka to nejde zvednout jako ta maxka prostě. Na prasáka neutáhneš tu maxku, já nevím teda. Že i na klasiku potřebuješ dobrou techniku. Jo, jako já nevím, já kdybych povolil spotky, tak to prostě neodlepím od země, víš, jako
že mě to přijde. Já buď to zvednu, nebo to vůbec neodlepím, ale prostě nedám to špatně jako. Já taky, když si zařadím do tréninku tu klasiku, tak většinou zvednu, dokud udržím techniku. Jak už techniku pokazím, tak mi ta činka stěžkne a už to nezvednu. Ale tohle je strašně těžká otázka, která má vole strašně moc úhlu pohledu, jo. Takže jakoby my by se to mohli řešit ze všech možných úhlů pohledu. Prostě sumo a klasika jsou dva rozdílné cviky a najděte si prostě, co vám sedí líp a to prostě jeďte. To prostě jeďte, jo. A tu druhou variantu třeba jeďte jako doplňkově, jo. Ale prostě člověk, který se nedokáže pořádně naskládat a nemá mobilitu na to sumo, tak to nikdy nemůže pořádně dát prostě. Takže jak jste na tom se zmrzlinkama, ukaž Hanzo? Ty vodo, docela to šlo. Ale teď nevím doma, kdo je napřed, ale myslím si, že Hans má trošku úzra. Ne, asi ne, ty tam máš takový kopeček. Máme se to tady, ty vole, to. Strašně kinklá, ty vole. Tak, další otázka. Řekněte rychle PR na deadlifty. Klasiku, sumo. A já mám závodně 345 sumo a 355 klasiku. Závodně. Tréninkově mám sumo 360 a klasiku 350. Pavlo? Já mám závodně sumo 370 a klasiku závodně nemám, ale PR na klasiku tréninkové mám 290 a na sumo 400. To zní tak dobře, když řekneš. Na sumo mám 400. Jo. To mám v peněžence, když tak Polho. Tak. Kdybyste proti sobě měli jít války, je tady otázka. V čem by to bylo? Mrtvola. Jako můžeme klidně ještě benčích, jo, ale... Ne. Nebo přemístění. A nebo v saltech. V saltech, v kotoulech, v přemístění, cokoliv. Kotoulech. Ale to je jedno, možná, že válka v saltech, tam bych měl možná větší šanci než v deadliftech, vole. To asi jo. Je to válka. Je mrzlina. Tak, je tady otázka na Folhu. Ať Folha ukáže rodný list, nevěřím, že není mimozemšťan. Co bys tomu řekl? Ztratil se. Area 51 se ztratil. Area 51 nechali ho na měsíci, vole. Ne, víš co, vole, z toho filmu Superman, vole, jak poslali malýho Clarka Kenta, vole, sem v té raketě, tak už se to tam nevešlo, vole. Ten kodek. Hele, ale Follow, setkáváš se s tím jako často, ne? Že s tím, co všechno děláš, jako co všechno umíš, tak ti lidi říkají, ne? Že jsi jako šílený, že to je brutální, co zvládáš. Jo, občas trochu jo. Hlavně občas lidí zaujme ta kombinace toho trickingu a těch deadliftů a přijde jim, že to je takové neskloubitelné. Přitom mi přijde, že to jedno podporuje druhé a pěkně se to doplňuje. Hele, on se otvírá další. Tady někdo bude jíst papričky. Já jsem cukrář, vole. Aha, tak nic. Jako je pravda, že ty vlastně to prokládáš, když se koukám tobě na Instagram, tak ty tam vlastně skáčeš, taháš mrtvý tahy, je to fakt hustý. Ne, Folha právě ukazuje, jak strašně moc je důležitý stretching, protože on je strašně maximálně protažený a jako využívá ten potenciál svůj svalový na max, proto dokáže při 90 kg zatáhnout takovou raketu, jo. A to máte stejný příchutě? Ne, já mám teď peanut butter, to je hnus. Mám sušenkovou. Jaká je nejlepší? Tam to asi. Asi tahle, ta vanilla pecan blondie. Ta vanila je dobrá. Vanilla Ice. OK. Jaký máte názor na MMA zápasníky? Zkoušel jsi někdy nějaký bojový sport, Follow? Dělal jsem, nevím, sport, spíš umění, dělal jsem karate dřív, asi 5 let a to mě potom dostalo k trickingu. Ale přímo názor na MMA a tak, já to moc nesleduju, mám k tomu obdiv, ale sám s tím nemám žádnou zkušenost, takže to ani tolik nezhodnotím. Co ty, Hanzi, jaký máš názor na MMA zápasníky? Jako, mě strašně baví ta show okolo, víš co, je ten trash talk a obdivuji, že vlezu do té klece, protože třeba já jsem hrozný stresař, i když jdu na závody jakýkoliv, ty vole, nežeru všechno, tak úplně vždycky vím, jak tam jdou ty vole, během té muziky, jak lidi na ně koukají, ty vole, a on jde do té klece. Když tam prostě víš, že můžeš dostat během 15 vteřin KOčko, víš co, že můžeš dostat blbou ránu, vole, že si na to dřel.
hele, to prostě masakr. Já to obdivuju ty frajery, že tam prostě jdou do té klece. Jo, protože už jenom vlézt si tam do té klece proti stejně jakoby proti borcovi, který je nadříplý stejně jak ty, nebo prostě i líp a ty to ještě víš, to je prostě podle mě takový psychický nápor. No, já to obdivuju. Chceš tomu něco dodat? Asi ne, souhlasím s ním. Ale je to prostě sport jednotlivce. Víš co, když jdeš na trojboj, spolíháš na sebe, když jdeš na strongmany, spolíháš na sebe. Když jdeš na fotbal, vole, tak se můžeš schovat za dalších 10 chujů. Víš co? Jo? Ale tady prostě jdeš ty do té klece a všichni na tebe koukají. Prostě bojový sport, no. Drsnej a dobrý. Ale nechtěl bych to nikdy dělat. Taky ne. Tak. Bude někdy Deadlift Madness, ale to už jsme tady měli tu otázku, spíš takhle. Když bude Deadlift Madness, půjdete do toho, jo, hoši? Určitě jo. A jo, já určitě. Takže není co řešit. Tak, otázka na folhu. Je folha natural? Napůl. Já jsem hlavnatý, protože nepoužívám anabolické steroidy, ale používám věci, které na seznamu dopingových látek jsou. A to byly to vždycky ty americké nakopávače. A americký nakopávače dneska užívá kde kdo. Takže to bych vůbec neřešil. Že to se bere prostě jako zakázaná látka, jako že je tam No, něco... protože to obsahuje jakoby stopový množství. Já jsem to někde viděl, jakože DMAA, efedrin, efedrin a tady to jsou jakoby zakázané. A to by to látky. nedělá špatně, jakože to by to vyhovuje, že ti to... Mám vypozorovaný u některých nakopávačů, že mi dělají špatně. Vím přesně, které značky to jsou, ale některým zase dělají dobře. A mám přesně vybrané značky, které mi dělají fajn a vím, že do určité míry, když vím, že třeba u něčeho jedna odměrka dávka, můžu si dát 2. Vím, že když dám 1,5, tak je to OK, ale 2 už mě trošku rozsekají a není to. No. Takže lidi by měli opatrně s dávkováním a dávat si pozor na to. Jo, vypozorovat si, kolik člověku dělá dobře a kolik člověku nedělá dobře a nedělat toho zbytečně moc, aby člověku bylo blbě a trénink bylo to horší. No. Jaký máš názor ty na ty nakopávače brutální? Hele, jako samozřejmě mám taky vyzkoušený Jack, Mesomorph, ty vole, Psychotic, mám jich vyzkoušený mraky. Některý jsou dobrý, fakt tě vyburcujou, některý jsou k hovnu, protože po nich máš strašný dojezdy, jo. Ale myslím si, že kdo tady v Čechách trénuje tak strašně tvrdě, že potřebuje, vole, se nakopávat každý den americkým nakopávačem, nepotřebujete to. Prostě nepotřebujete to, jo. Myslím si, že dokážete odcvičit bez pre-workoutu a když už, tak vám stačí normálně nějaký český, ty vole, podle české legislativy bez tady těch látek, bez DMAčka, bez Johimbite a tady to. K tomu bych něco řekl. Je to tak, jak říká Honza. Já třeba hodně PRek jsem udělal právě na těch českých nakopavačích, kde nic zakázaného není. A já to spíš pro svý účely používám tak, že mě ty nakopavače jak kdyby baví. Já jsem člověk, který nechodí nikde chlastat, nekouří, má tohleto. A občas se něčím nastřelit a užít ten trénink, kvůli té nálady, je to prča a proto to dělám. Přesně. Takže není to, že bys to potřeboval, ale je to tvůj nějaký prostě osobní jakoby pobavení prostě, že... A mě to taky právě baví tak. Já třeba nepiju ani kafe. Jo? Vlastně já nepiju ani kafe, nechlastám, že jo, nebo prostě jednou, dvakrát do roka. Žádný drogy neberu vlastně de facto. Kromě sypačky teda to neberu jako drogy, ale prostě takže mě ty nakopávače taky baví, že jo, protože se vždycky na ten trénink těšíš, víš co, ještě se nakopneš, ale zase pozor, spoustu kluků jsou jakoby hodně přehypovaný a pak dělají chyby, jo, že strašně se úplně jsou natěšený, ještě si dají ten nakopávač a jsou úplně přemotivovaný a dělají chyby, to jako na to pozor, na to pozor. Nebo některé z těch amerických nakopávačů, ty, které jsem říkal, že mi nesedí, konkrétně to byl Mesomorph, teda ne Mesomorph, ale Monster v prášku a třeba ty věci od Insane Labs, takové ty psychotiky, tak to jsem si třeba vezmu, cítím se nejdřív dobře, nakopnutý super, ale jakmile šáhnu na činku, tak jak kdybych neměl kontakt s tím železem a jsem slabší. Nevím, proč to je, ale u některých těchto nakopávačů to mám. Mám zase vybraný některé, které mi sedí, nějaký T5, Rage od Centurionu a tam potom, když si dám 1 nebo 2 odměrky, jak prostě mi je fajn a zvedám víc a paráda. OK. Už jak na tom?
půlka? Máš tam tak půlku? Nevím. Co ty, Volho? Taky tak. Ale měli byste Možná zrychlit poslední 3 otázky, Oši. Měli byste se do toho pustit. Teďka byste měli zabojovat. Už vám mrzne hlava? Já už mi strašně mrzne hlava, jak se vidí. Co ty, Volho, mrzne ti hlava? Tak, Hanzi, jak se ti líbí Opava? Viděl jsem tady akorát Fitness Pepa, vole. A OC Breda. Ale OC Breda bylo... Ne, Fitness Pepa bylo dobrý. Jo. OC Breda jsme teď. Ale Fitness Pepa, jaký příjemný fitko, jako je to v patře, ale vůbec to jako tam nějak nepoznáš, jo. My jsme tam tahali všechno, jako, ale v pohodě, pěkně vybavený fitko. Je tam toho spoustu. Jak to by se líbí v Opavě, Volho? Proč vůbec vlastně seš v Opavě? Že tady trénu, mám tady práci a dojíždím do té Opavy asi 20 km z Věřečkovic, z vesnice. A jo, v Opavě jsem skoro celý den, každý den. A prosím tě, z té vesnice, odkud pocházíš, a tam jsi žil jako celý život, nebo jsi se přistěhoval od někaď, nebo? Skoro celý život tam jsem. Jak se vlastně dostal k tomu trickingu na takovémhle místě? Viděl jsem to na internetu. Jo, takhle. A prostě jsem si říkal, to je super, to musím umět. Tak jsem šel ven zkoušet, nejdřív hvězdy, přemety, salto na prdel a po nějaké době salto na nohy a tak se to posouvalo dál. A po 4 letech jsem byl vlastně ve škole v Praze, kde jsem už mohl chodit do tělocvičny, takže to byl zase posun. Takže takhle. Ale a Volho, ještě kolik ti je let, prosím tě? Kolik bys řekl? 31. Já jsem říkal 32, když jsme si měli, takže nezdá se Volho, co lidi? Napište do komentářů, kolik jste mu typovali. Takže Opava stojí za hovno, viděli jsme jenom Fitness Pepa. Tak ono vyšlo. Jsme se měli, vole, přes 5 hodin, vole, takže jsme toho moc nestihli. Tak, hoši, jaký máte nejradši styl hudby? Mně to je jedno. Já mám takový všeho mix. Chvilku poslouchám to, chvilku za to, jako nemám nic specifického. Co ty, Volho? 90. Ne, líbí se mi víc stylu a od každého stylu si vyberu nějakou písničku, která se mi líbí. Takže nemám to nějak vyhraněný, ale pár věcí se mi nelíbí, třeba slovenský rap nemám rád. Že rytmuse? Co ty a slovenský rap, Hanzi? Jak co? Jak který se mi líbí, některý jo, některý ne, ale to je i u českých. Některý jsou prostě sračky úplný a některý se dají poslouchat. Jinak se koukněte, jakou mám sílu vůle, jo. Já tady mám daný jídlo, půl hodiny. A zmrzku jsem dostal od Honzíka, ten je hodnej a nemůžu si dát. Co má tam? Nevím, blbě. Ukáž? Ty vole, kámo, on je na konci už. Tak hoši, teď to je už. Teď to je buď teď nebo nikdy už. Mám tady poslední otázku. Takže hoši, kolik máte oba kilo? Kdo první položí lžičku, vyhrál. Nesmíš mít nic v puse. Kámo, tam ještě je, to musíš vyškrávat. Polu, jak přidal. Hoši, ale to je rozhodně, no. A on má ještě plnou hubu. On má ještě plnou hubu. Plná huba, prázdná huba. Ty už nechceš. Ne, protože čum. To je jaká? Tam jsou ty peanut butter zmrdí. Ty jsi to prohrál zase. Já to mrdám, já už nebudu dělat zatím. To byl těsný boj jako battle s norem. Jo no. Jo no. Takže, Volho, kolik máš kilo, prosím tě, poslední otázka? A teď po těch zmrzlinách asi 94, ale ráno 92. Co ty, Hanzi? Jak jsi Ale na tom ty body vole. weight? No, já jsem teď chtěl trošku schodit a moc se mi to nedaří. Já mám teď něco. Ale jestli máš ještě chuť?
To jde mi, tady to nechci kuky. Ale já mám teď něco kolem 123. Jo, a jako, fuj, je to fakt hnus. Ne, chci to... Hele, Monča je těhotná, vole, takže doma vaří samý dobroty prostě a to nemůžeš jí v tom nechat samotnou, protože ona by měla deprese. Oni ženský, když jsou těhotný, jsou strašně náladoví, takže to musíš prostě jíst, i když nechceš, jako fakt. Jo, takže až porodí, tak pak bude dieta, jo. Volo, ty se tváří, jako by si dal ještě. Chceš ještě? Bylo to úplně akorát super. Tak. Já jsem prohrál, protože jsem měl peanut butter. Já jsem tam měl zase ty cookies, ty jsou těžší. Nejsou těžší peanut butter, vole. Je tuk, vole, kámo. Víš, kolik jsem si tuku? Tak, každopádně dobře, takže Honza zase prohrál a půjdeme někam udělat ten trest, co ty na to, Volo? Těším se na to. Ukaž to, čipotle papričky, nic pálivějšího tady neměli, ale já si myslím, že to bude dobrý na lžičku. No, Stojkou, ve stojce. Já moc nejsem zvyklý, že na pálivý, nebo nemám moc rád, takže pro mě to bude, si myslím, úplně hrozný. A jíst ho ještě ve stojce, viď? No, ty vole, ještě stojku potom, ty vole, se pobleju, potom Ben & Jerry's, vole. Půjde všechno dolů. Tak jo, zážitky z Opavy. Já to mrdám, Co bys tomu řekl, Polho, k téhle challenge? Teď už nevím. No, jako užil jsi to? Jo, naplno. Co ty, Hanzi, užil jsi to? No, užil jsem si to, to je jasný, vole, vždycky, když prohraju, tak se strašně užívám. Tak, jdem na trest. Ale těsně, ne? Ty vole, těsně, no. I ain't not a man, I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am your innocent flexor. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. No, takže jsem prohrál, no. Tak Honzíku, čeká tě teďka trest. Tohle ty chili papričky otevřu a ve stojce tě pěkně nakrmím. Ukaž. Koukni na to, jen bude prskat. Ty vole, hej, to pálí už. Počkej, hej. Ty bičo, to pálí už. Ty vole, to je ostré úplně. Ukáž to. To pálí, vole, jenom si čukáš. Nechtěl bych. Taková radost úplně. Jdeme na to? Hlavně tady malou lžičku, jo. Ta je malá. Ne, hezky celou Ta je zabořit. malá na něho až Polívková moc. lžíce. Jo, já si taky myslím, Polho, pořádně. Tak jo. On by tě taky nešetřil, kdybys měl tady. No, já bych teď neudělal to samý. Ty vole, nemůžeš ho poslouchat, Pavlice hajzlo, on je škodolivý. Já bych ti dal jenom na špičku. Ty říkáš doma vždycky. Jenom na špičku. Kdo to říká Honče vždycky? Jenom na špičku. Tak jo, tak Hanzi, pojď stojku. A hlavně udělej nějakou stabilní, to s tebou nemrdne, prosím tě. Doufám, že se nezlomím hned zápis, či tak něco. Z hlavu tam, takže dobře, udělej to. Ne, takhle ne. Jo. Já se ještě vyndám radši věci. Těšíš se, Folho? Ale máš vodu aspoň. Máš vodu, prosím. Ne. Ty nemáš vodu. Kámo, voda to zhoršuje, to je jasný. Ono, jak se ti to pak přelejvá po jazyku, to je horší. Věř mi, já už jsem to zažil několikrát. Proč? Je tady celá takový jeden kus, to budeš muset kousat, jo? Ne, kámo, tak mi dej jenom tu omáčku, vole. Ne, to je paprička, tak bude dobrá, to pokoušeš. Jo, to dáš. No, ty dáš, ta omáčka, No. to je, není ono. To je jenom sosíček takový. Zmrdí. Řekni, jak budeš stabilní. Já mám blízko matku, kámo. Počkej. O, dobrý, vole. Takže můžeme, jo? Tak pojď. Tak, počkej, on to nesně celou tu lžičku. Ale to je Proč? dobrý, to je dobrý. Jo. Pojď, dokončí sérii. Pojď. Výborně. Pičo! Počkej, to nesmíš plivat. Kámo, je to ostrý. Počkej, tak pálí to nebo ne? Poděl se s náma. Tak si dej, pičo. Tak co, Polho? Já se jenom bojím, že mi to jednou vrátí. Ne, já myslím, že už ne. Je to... Dobrý, dobrý.
Je to ostrý. Dobrý. Já mu to vrátím deadlift v mednesu. Ty zase jezdí sumo, vole. Dostatečný. Hoří mi jazyk, ale mi hoří tady vrch toho krku, ty pičo. Ty vole. Tak jo, takže závěr. Hej, ze všech hnusných challengí, co už jsem musel pro Pavlise vytrpět, je tahle skoro nejhorší. Horší byly donaty, ty vole. Ben & Jerry's byli v pohodě a tenhle trest je kurevský nejhorší. Jako zlatou, vole, rybou přes držku, vole, nebo pantoflí. Tohle byl fakt hnus, ty vole. A co bylo horší, jako dáte v té stojce nebo jenom? Tohle stojka je easy, vole, jsem mohl ještě klikovat, ale prostě já nesnáším pálivý. A ještě to pálí jako čura. Prostě. Napište do komentáře. Příště půjdu žrací challenge s Pavlisem a napište do komentáře, jaký trest já si vyberu jídlo, jaký já mám rád, jaký já mě sedí a půjdu s Pavlisem a vytrestáme ho. Tak to nesmím pohrát. Napište do komentáře, jaký trest si připravíme pro Pavlise. Proč by ty lidi mě měli chtít trestat, když já trestám tebe a oni to mají rádi? Ne, ty trestáš mě, oni to mají rádi. Takže. Ale oni ještě neví, že budou mít rádi, až budu trestat já tebe. To ještě zažili, no. Tak Folo, užil si z toho otázky odpovědi dobrý? Perfektní a tenhle ten závěr byl úplně top. Pan si myslí to samý. Ale on je vždycky dobrý, ono to baví každýho, kdo se mnou natáčí, když prohraju, ale. Ne, ale já jsem rád, tyhle otázky byly dobrý, konečně jsem se o tobě dozvěděl něco, co jsem nevěděl, tyhle, protože vím jenom, že taháš 400, vole, ale jako z osobního života jsem nic nevěděl. Takže za to jsem rád. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, mějte se krásně. Jeho sledujte, jeho Instagram, folhams, na Facebooku ho nehledejte, to nemůžete najít, protože jeho nick je strašně složitý. A mějte se krásně. Čau. Mějte se, čau. Folho, tvůj nick na Facebooku. Folha, Folkží, Mládě Seka. Každý hned ví. Jo, to je prostě normálka. To je, když hledám já svoje Vietnamce na Facebooku, vole, to je nereálný. Cože? Běžte pryč už. Ne, jako normálně jsem chtěl, abyste odešli. OK. Záběr na pusinku. Ne, já pusím. Ha. No, aha. Počkej, já si to musím zaostřit. Ne, ale tak když sníš dvakrát Ben & Jerry's, tak to musíš něčem vypálit, že jo? Víš co, musíš to vypálit. Takže bych si měl nějaký. Asi jo, tak ukaž to. Tak, Folho, ty si dáš? Já nevím, je to strašně láká. Pojď, kámo. Dej si, musíš se překonávat. Tohle je tu mrchu. Jsme tady ještě neměli. Jaký skůl. Počkej, on jde pryč úplně. Já se radši podívám, jestli nemá jaký umějí sladidla, aby mi zase nepíčovali, vole, jsem tomu to dal umějí sladidla, vole. Jsi nutriční specialista úplně hovno. Ale Schválně vůbec nešklebil, abych to zkusil. no jasně, vole. Dobrý? Dáš si taky? Ne, Chceš kámo, taky? já bych se postral, já Chceš potřebuji. ještě Jo. Folží? Folží. Folží mládě. Chceš ještě? Ne, už strašně. Pavli, chceš? Ty máš rád pálivý? No, já bych se postral, kámo, já potřebuji srát. No já s tebou jedu ještě v autě, vole, 2 hodiny, takže ty se rád No nebudeš. to se jdem, hele. Tak to teda ne. Vezmeme Michalovi, ne? Jo, dáme. Tak jo, jdem do prdele.